Denis Halinský je 20-letý stoper našeho A týmu, který ovšem tyto dny tráví s reprezentací do 21 let. Já jsem celou dobu čekal, kdy vyjde nominace na u 21. Ček. Čekal jsem na to a když jsem, se, když jsem tam viděl své jméno, tak jsem za to byl velice šťastný. Myslím si, že to je odměna za odvedenou práci a jsem šťastný. První sraz jsem měl v 19 v repre. Tam jsem si nezahrál, do mi to větší motivaci. Takže jsem vlastně pak dostal pozvánku do U20, tam jsem odehrál nějaký přáteláky ale vlastně ta 21 to už je taková v uvozovkách dospělácká repre. Už je vlastně pak jenom Ačko a takže určitě to beru takovou, takovou velkou metu v mém životě. Když přijde taková pozvánka, je na čase se ohlédnout za dnem, kdy Denis Halinský poprvé vstoupil na fotbalové hřiště. <laughs> tak vlastně prvnímu tréninku byl v Králově dvoře mě přivedl můj děda a vlastně jsem ještě v tu dobu vůbec nevěděl, co je reprezentace. Na účast na srazech reprezentace si musel počkat až do dorosteneckého věku. V těch mládežnických mi furt nějak nešlo se tam dostat a nedostal jsem žádnou pozvánku nic, ale pak v té vlastně, jak jsem říkal, u 19. a 20. jsem začal postupně naskakovat. A co na Denisovu nominaci řekli doma rodiče? Rodiče byli šťastní vlastně jezdit mě podporovat na každý zápas, takže byli moc šťastní a <laughs> říkají, že jsou pyšný, ale ale učej mě od malička, že všechno musím dělat s pokorou a, a jít tam s pokorou na tu repre, ale byli šťastný moc. Denis Halinský nepopírá, že k nominaci do U21 mu pomohlo i angažmá v pardubickém klubu. Tak já si myslím, že když hraju tu nejvyšší soutěž, tak určitě mi to pomohlo k té nominaci. Vlastně tady od realizačního týmu dostám velkou příležitost hrát celou porci zápasu. Já jsem za to šťastný. To je vlastně, musím poděkovat trenérům, že mi dávají také šanci a můžu vynikat. A pak za tu práci chodí taky nominace 21. Zajímá vás, na která jména na reprezentačním srazu se pardubický stoper nejvíc těší? Nás to zajímá také a tak jsme se ho na to zeptali. Znám tam hodně jmen, hrál jsem s těma klukama, ale Matěj rásek ze Slávě, jsme dobrý kamarádi, ale vlastně v spolu jsme byli 20 a sedli jsme se hodně kamarádsky, takže určitě jeho, ale je tam určitě výskluku, který bych mohl, bych mohl jmenovat. Nominace U21 je poměrně široká a Denis zatím neví, zda se vejde do sestavy. Tak udělám pro to maximum, určitě bych si chtěl zahrát i ten přátelák, i hlavně tu kvalifikaci proti Islandu a určitě pro to udělám maximum, abych byl v sestavě a pomohl reprezentaci. 20-letý fotbalista již zmiňoval pardubického odchovance Lukáše Horníčka. Tak jsme ho nechali pozdravovat. Tak určitě jsem věděl, že v Pardu vlastně šel do Portugalska, do Bragy. A znám moc dobře. V 20 jsme se od s kamarádili a určitě určitě pozdravovat budu. A s jakým cílem se Denis Halinský vydal na akci reprezentace do 21 let? Chci tam vyhrát oba dva zápasy a chceme hlavně dobře vstoupit do kvalifikace na euro a určitě zvítězit.